mensaje en esta mañana lleva por nombre La tumba vacía. Dnešní téma se jmenuje Prázdný hrob. Apokalipsis capítulo 12 versículo 11. Zjevení 12 verš 11 říká. Zjevení 12:11. Que un grupo de personas hovoří o tom, vencer por medio de dos cosas. Že je tady skupina lidí, kteří zvítězí díky dvěma věcem. ¿Se acuerdan cuáles fueron esas dos cosas? Vzpomenáte si, které jsou ty dvě věci? Por medio de la sangre del cordero, que es quién? A skrze krev Ježíšovu. Y segundo, por la palabra de su testimonio. A to druhé je, že zvítězí skrze slovo jejich svědectví. Amados, ¿qué tan importante creen ustedes que es un testimonio? Jak důležité si myslíte, že je svědectví? Vydávat svědectví. ¿Cuántos de los presentes tienen un testimonio que dar? ¿Puedo ver sus manos? Kdo z vás, kteří jste tady přítomní, máte nějaké svědectví, které byste mohli o Ježíši dát? Es decir, yo tengo un testimonio que dar. Máte? No quiero que lo den. Můžete zvednout ruce. Creo que todos deberíamos tener un testimonio de conversión que contar. Každý z nás bychom měli mít příběh svého obrácení, který můžeme lidem vyprávět. Un testimonio es básicamente cómo Dios te saca del fango. A takové svědectví, to je v podstatě to, že Pán Bůh nás vytáhl z bahna. Y te pone sobre la roca. A položil naše nohy na skálu. ¿Cómo Dios logra llegar a donde estás, donde usted no le servía a Dios? Jak to Pán Bůh dosáhl, že nás vzal z místa, kde jsme byli, kde jsme Bohu nesloužili. En un lugar donde le puede servir. Na místo, kde najednou můžeme mu sloužit. Básicamente es esto. Dios es simple. Možná je to takto jednoduché. Es importante y él nos dice claro, vas a enfrentar problemas, dificultades, obstáculos. Je to jednoduché, on nám říká samozřejmě, že procházíš těžkostmi a překážkami. Pero yo te voy a ayudar a superarlas. Ve svém životě, ale já ti chci pomoci je překonat. Entonces tenemos ahí un testimonio que contar. A tak vlastně máme svědectví, které můžeme vyprávět. A zjevení 12. kapitola. A verš 17. Quiero que presten atención a lo que dice Juan el Revelador en Apocalipsis 12:17. Importante que todos tengan Biblia, así sea en su celular, en su tablet. Je dobré, abyste si to hledali ve svých biblích, je jedno, jestli máte to v mobilu anebo fyzicky v Bibli. Zjevení 12:17. Biblia en físico, porque si usted, déjame decirle, la Biblia es como un DVD que tiene más de 3000 películas. Bible to je jako DVDčko, které má na sobě více než 3000 různých filmů. He aprendido este último meses a estudiar la Biblia de esa manera, a ver películas en la Biblia. A já jsem se tento měsíc učil číst Bibli, jako když se dívám na nějaký film s dalším pokračováním. Leo y imagino. Čtu a představuji si. Y Apocalipsis 12:17, y si usted no tiene el DVD o el DVD en sus manos, usted se va a aburrir. A tak když nebudete mít ve svých rukou to DVD, tak se budete hrozně nudit. Takže čtete to ve svém DVD přehrávači v Bibli. No va entender. Necesitas leer. Apocalipsis 12, protože jinak byste těžko rozuměli, potřebujete to číst. Zjevení 12:17 říká. Entonces el dragón se llenó de ira contra la mujer. ¿Quién es la mujer? A tehdy se drak rozněval hněvem vůči ženě. Kdo je ta žena? La iglesia. To je církev. A začal konat válku proti církvi, proti té ženě. A nebo proti, ne proti té ženě, ale proti ostatku této ženy. Která měla právě tyto dvě charakteristiky, že zachovávala Boží přikázání. A co ještě navíc měli? Y el testimonio de Jesucristo. A ještě navíc měli Ježíšovo svědectví. Que no es suficiente tener un buen testimonio que dar.
Nestačí jenom mít dobré svědectví, které máme dát, předat? Sino que la Biblia dice que es suficiente y es necesario tener el testimonio de quién. Ale Bible dokonce říká, že je velice důležité, abychom měli svědectví koho? ¿Cuántos de ustedes svědectví Ježíšovo? Quieran tener el testimonio de Jesucristo. Kdo z vás byste chtěli mít svědectví Ježíšovo? Amen. Yo anoche prediqué en esta iglesia. Predicamos un tema que se tituló Jesús en Génesis. Večer jsem přednášel přednášku Ježíš v Genesis. Estuvimos estudiando todo el plan de salvación en el libro de Génesis. Kde jsme studovali celý plán spasení v knize Genesis. Y les decía a los que vinieron anoche que en el ministerio he aprendido una nueva emoción. A zjistil jsem, že v této církvi máme takovou novou emoci, nové vyjádřování se. Es el silencio. A tou emocí je tichost. Yo no sé si es que es el mexicano o son los de San Juan del Río. A nevím, jestli je to tady váš místní zvyk. ¿Cuántos quisieran tener el testimonio de Jesucristo? A takže kdo z vás byste skutečně chtěli mít Ježíšovo svědectví? No. Están muy apagados, o es que el colombiano es muy efusivo, ¿cómo es? Já jsem prostě více takový živý, takže já bych očekával, že všichni zavoláte, ano, já. Sepan que esa es la razón por el cual el dragón se llena de ira. A právě to je ten důvod, proč ten drak byl naplněný hněvem. Porque tienen el testimonio de Jesús. Aún así, ¿te gustaría tener el testimonio de Jesús? Protože oni měli právě svědectví Ježíšovo. A přesto všechno, když víte, že ďábel je naplněný hněvem proti těm, co mají Ježíšovo svědectví, pořád chcete mít jeho svědectví? Přesto všechno. Gloria a Dios. Amen. Sláva Bohu. Pero qué pasa si tienes el testimonio de Freyman? De Freyman Camilo. Ale co by se stalo, kdybyste měli třeba svědectví Kamila nebo nějakého jiného Daga a podobných kazatelů? El muchacho cantaba música secular, renunció a una disquera, renunció a unas radios por ahí. A možná si řeknete, no tak Kamilo, to je dobrý si poslechnout jeho příběh, on zpíval pro svět a měl dobrý kontrakty a prostě byl slavný, ale všechno to, toho se vzdal pro Krista. Tu no puedes tener mi testimonio, ni yo puedo tener el suyo. Jenže tak jako vy nemůžete mít moje svědectví, tak ani já nemůžu mít to vaše. Mi testimonio no es mejor que el suyo, ni su testimonio es mejor que el mío. Mé svědectví není lepší než vaše a ani vaše není lepší než moje. Cada uno debe tener su propio testimonio. Každý z vás musí mít jeho vlastní svědectví. Sin embargo, cada uno debe tener el testimonio de quién? A každý Amen. Z nás má mít svědectví koho? Ježíše Krista. Amen. Eso significa que debemos tener la experiencia de Jesús. A to znamená, že každý budeme muset prožít tu zkušenost, kterou prožil Ježíš. Yo no sé si usted se ha detenido a pensar y a analizar. Nevím, jestli jste už začali přemýšlet nebo analyzovat. ¿Qué es el testimonio de Jesús? Co je to Ježíšovo svědectví? Él tuvo un testimonio. On měl. ¿Cuántos testimonios tuvo Jesús? Jedno svědectví. Un testimonio, y permítame explicar algo. Por lo general, nuestros testimonios suelen ser como Dios nos libra de algo malo o como sal. Naše svědectví totiž většinou jsou založeny na tom, jak nás Pán Bůh vysvobodil z něčeho špatného. De algo malo. De algo que hicimos mal o cómo vivíamos en pecado abierto, pero ahora salimos de eso y por la gracia de Dios. Jak jsme z otevřeného hříchu byli vyvedeni Boží milostí do jeho světla. Dimos nuestras vidas a quién? A Cristo. A proto jsme mu dali svůj život. To je většinou naše svědectví. Y a eso nosotros le llamamos testimonio. A proto to nazýváme svědectví. Pero acabamos de leer que debemos tener el testimonio de quién? Ale tady čteme, že máme mít svědectví koho? Ježíše Krista. Entonces, debo preguntar. A tak já se vás musím zeptat. Testimonio de Jesús. Co je to svědectví Ježíšovo? Y yo sé que usted está pensando ya en Apocalipsis 19:10.
A já vím, že už přemýšlíte o zjevení 19.10, že? Protože jako adventisté dobře znáte, že svědectví Ježíšovo je duch proroctví, že? Ale já bych vás chtěl vzít teďka spíše na kříž, kde je Ježíšovo svědectví. Pojďme se podívat do Filipenským, do 2. kapitoly. A tam do verše 5. Filipenses capítulo 2. Filipenským 2. Versículo 5. A tam verš 5. Vamos a ver estos pasajes bíblicos, vamos a analizar estos pasajes bíblicos. Budeme analyzovat spolu tento biblický text. Filipenses capítulo 2, versículo 5 en adelante. Tam se píše. Haya pues en vosotros este sentir, esa palabra en griego. Mějte tedy v sobě to smýšlení, které bylo v Kristu Ježíši. Ačkoliv byl ve způsobu božím, netrpěl, nelpěl na tom, že je roven Bohu, nýbrž sám sebe zmařil a vzal na sebe způsob otroka a stal se podobným lidem, hallándose en la condición de hombre, se humilló a sí mismo, haciéndose obediente hasta la muerte, y no cualquier muerte. Stal se podobným lidem a ponížil se, stal se poslušným až k smrti, a to smrti na kříži. Muerte de cruz. Por eso Dios también lo exaltó sobre todas las cosas y le dio un nombre que es sobre todo nombre, para que en el nombre de Jesús se doble toda rodilla de los que están en los cielos, en la tierra y debajo de la tierra, y toda lengua que confiese que Jesucristo es el Señor, para gloria de Dios Padre. Proto ho také Bůh povýšil nade vše a dal mu jméno, které je nad každé jméno, aby ve jménu Ježíšově se sklonilo každé koleno, ti, kdo jsou na nebi, na zemi i pod zemí, a k slávě Boha Otce, aby každý jazyk vyznal, že Ježíš Kristus je Pán. Quiero preguntar después de leer esto. ¿Cuántos de ustedes ven el testimonio de Jesús en estos versículos? A předtím, než jste četli tady tyto verše, viděli jste, znali jste Ježíše? Saben, le pasó algo muy malo. Tuvo que enfrentar la muerte como quizás muchos de nosotros la tendremos que enfrentar. Jemu se stalo to, o čem popisují tyto verše, je, že jemu se stalo něco daleko horšího, než co potkává nás lidi. Mañana o otro día. Pero debemos alabar a Dios porque la Biblia dice que Jesús venció la muerte. A my můžeme Pánu Bohu děkovat, protože tím, čím prošel, tak tím porazil smrt. De cruz, la peor. Escuchen. A to protože zažil tu nejhorší smrt na kříži. Por favor, escúchenme. Quiero que me colaboren con los niños. Ese es su testimonio. Toto je jeho svědectví. Que venció la muerte. Které porazilo smrt. Para nosotros es superé el cigarrillo, es superé la droga, es superé la bebida, superé la adicción. Pro nás to je například, že musíme překonat závislosti, nebo drogy, nebo alkohol. Yo superé la muerte. Ale Ježíš říká, já jsem musel porazit smrt. Oye, Jesús, venga, cuénteme su testimonio. Oh, sí, venga, siéntese, venga, le cuento. Kdybyste Pánu Ježíši řekli, pojď mi povyprávět tvůj příběh, tvoje svědectví, a on by vám řekl, dobře, tak se posaď a já ti teď budu vyprávět, co já jsem musel překonat. Víte, jednoho dne mě ukřižovali a já jsem zemřel. Literalmente. Doslovně jsem zemřel. Pero por el poder de mi padre, wow, me levanté de la muerte al tercer día. Ale boží mocí jsem byl vzkříšen třetího dne. Ese es su testimonio. Así que hoy quiero gastar un poco de tiempo en su testimonio, porque... A toto je jeho svědectví. A proto dnes se s vámi chci hlouběji zamyslet nad tímto jeho svědectvím. Necesito para que veamos algo muy importante, porque eso nos revelará
lo que significa tener el testimonio de quién? De Jesús. Así que voy a Protože podle zjevení 12 my se máme učit, anebo máme mít svědectví Ježíšovo. A partir de ahora 35 minutos. Pueden aguantar 35 minutos. Takže jestli můžeme teď strávit 35 minut spolu. Una hora en la presencia de Dios, usted no puede ir al cielo. Kdybychom nechtěli být hodinu v přítomnosti Boží, tak jak bychom chtěli být v nebi, že? Tak věřím, že to bude obohacení. Tam okay. Budeme na věky, že? Bien. Hebreos capítulo 4. Židům kapitola 4. Budeme hodně používat Biblii dnes. Hebreos capítulo 4. Židům kapitola 4. Dice la palabra de Dios. A tam Boží slovo říká. En Hebreos capítulo 4 versículo 14 al 16. A od verše 14. až 16. A Jesús, el Hijo de Dios, retengamos nuestra profesión. No tenemos, escuchen bien, un sumo sacerdote que no pueda compadecerse de nuestras debilidades. Když tedy máme tak velikého velekněze, který prošel nebesy, Ježíše, Syna Božího, držme pevně to vyznání. Neboť nemáme takového velekněze, který by s námi nemohl soucítit v našich slabostech. Nýbrž takového, který ve všem prošel zkouškami podobně jako my, avšak bez hříchu. Pablo dice al contrario, uno que fue tentado en todo según nuestra semejanza, pero sin pecado. Acerquémonos pues confiadamente al trono de la gracia para alcanzar misericordia y hallar gracia para el oportuno socorro. A proto přistupme s důvěrou k trůnu milosti, abychom přijali milosrdenství a nalezli milost ku pomoci v pravý čas. Lo que nos dice el libro de Hebreos es que Jesús fue tentado como usted. To, co nám říká kniha Zjevení, teda a kniha Židům, je, že Pán Ježíš byl pokoušen jako každý z nás. Ve všech oblastech. Zkuste přemýšlet o tom největším pokušení, jaké jste kdy měli. On byl na tom bodě také pokoušen a zvítězil. A Ježíš měl takové svědectví. Měl těžké zkoušky a tvrdá pokušení. Ale Bible říká, že byl bez hříchu. A tak se nabízí otázka. Co to znamená pro tebe a pro mě dnes mít takové svědectví? 21. století, že? Hoy vamos a escuchar sobre ese testimonio. Mateo capítulo 27. Dnes budeme přemýšlet o tomto svědectví. Matouš testimonio de Jesús es wow. 26. Mire lo que dice. Yo voy a sorprender por usted porque aquí ya no se sorprenden, acá nos emociona. 6, 7, 27. Esto es magnífico. Mateo capítulo 27, versículos. Mientras usted busca Mateo 27, como te decía, zatímco hledáte ten text, tak se vás chci zeptat, kdyby byste měli začít svůj příběh, svoje svědectví, kde byste začali? Bueno, la gran mayoría iniciamos en lo que hacíamos, ¿cierto? A většina z nás začneme v tom, co jsme dělali dřív. Oh, yo mataba gente para ganarme. No, já jsem byl vrah a já jsem pracoval v nějakých, že, v nějaké armádě. La vida podría ser. El otro día iba en un taxi con un taxista y me Jiní řeknou, no, já jsem pracoval jako taxikář. Subió a un sicario y él empezó a contar todo lo que hacía. A můžou začít říkat všechno to, co dělali špatného. A qué se dedica, en qué trabaja, como por hacer la charla. A můžou říkat to, co všechno dělali v minulosti. Hombre, tuvo la amabilidad de contarle a qué se dedicaba. Me dijo, me arrepentí de haberle preguntado, viera las cosas que me contó. A pak řeknou, no my jsme činili pokání a vlastně řeknou, co, k čemu je přivedl Bůh. Así que el testimonio, normalmente nosotros empezamos a relatar lo que era malo, lo que hacíamos mal en nuestra vida. A my to tak děláme, my povídáme o tom, co jsme dělali špatné v našich životech. Esa sería la parte A de un testimonio. To většinou je ta část A našeho svědectví. Parte B
del testimonio es cómo Dios pudo librarme de eso, ¿correcto? A ta část B je o tom, jak Pánu Bohu se podařilo nás osvobodit. Je to tak? Okay. Vean Mateo capítulo 27 versículo 1 y 2. Podívejme se tedy teď, jaké svědectví měl ale Pán Ježíš. Matouš 27. To llegó la mañana, todos los principales sacerdotes y los ancianos del pueblo dispusieron contra Jesús un plan para entregarlo a qué? A muerte. Lo llevaron atado y lo entregaron a Poncio Pilato, el gobernador. Když nastalo ráno, uradili se všichni velekněží a starší lidu proti Ježíšovi, že ho usmrtí. Spoutali ho, odvedli a vydali vladaři Ponciu Pilátovi. Este testimonio ha comenzado un poco mal, ¿cierto? Tohle svědectví začíná trošku špatně, že? Sido condenado a qué? A muerte. Ježíš byl odsouzen k smrti. Lo van a matar, sí, pero ahora saltemos al versículo 26. Ano, chtěli ho zabít. Ale teď přeskočme do verše 26. Dice Mateo 27 versículo 26 lo siguiente. Entonces le soltó a Barrabás y habiendo azotado a Jesús, lo entregó para ser... Eso suena bastante mal. Tady čteme, že pak jim propustili Barabáše. Ježíše dal zbičovat a vydal ho, aby byl ukřižován. Lo que le está sucediendo a Jesús. To nezní zrovna nejlépe. A tady čteme, co se stalo Ježíši. Ha sido entregado ahora para ser crucificado y quiero que miren esto, versículos 40. Určili ho k ukřižování a ještě tady čteme, že ho dali zbičovat. 5 en adelante, dice Mateo 27, versículo 45. Desde la hora sexta, 45. verše. Hubo tinieblas sobre toda la tierra. Por favor, estamos en una película. Imagine. A kde čteme, od 6. hodiny nastala tma po celé zemi až do hodiny 9. Představte si, že jste uprostřed nějakého filmu a teď tam je najednou velká tma. A la hora sexta hubo tinieblas sobre toda la tierra hasta la hora novena. Cerca de la hora novena Jesús clamó a gran voz diciendo, Eli, Eli, lama sabactani, que significa Dios mío, ¿por qué me has desamparado? Kolem 9. hodiny zavolal Ježíš silným hlasem, Eli, Eli, lama sabachtani, to je, Bože můj, proč jsi mne opustil? Algunos de los que estaban allí decían al oírlo, a Elías llama, claro, Eli, Eli, te dijeron, a Elías llama, y dice... Al instante, corriendo, uno de ellos tomó una esponja, la empapó de vinagre, la puso en una caña y le dio a beber. Pero los otros decían, dejad, veamos si viene Elías a librarlo. Pero Jesús, habiendo otra vez clamado a gran voz, entregó el espíritu. Tehdy, tedy volal, Bože můj, proč jsi mě opustil? A když to uslyšeli někteří z těch, kdo tam stáli, říkali... Ten člověk volá Eliáše. Jeden z nich hned vyběhl, vzal houbu, naplnil ji octem, připevnil na rákosovou hůl a dával mu pít. Ostatní však říkali, nech ho, ať uvidíme, jestli přijde Eliáš a zachrání ho. Ale Ježíš znovu vykřikl silným hlasem a vypustil ducha. Amados, esto es lo peor que le puede pasar a Jesús y a cualquier ser humano. Tohle je asi něco nejhoršího, co se mohlo stát Ježíši a jakékoliv lidské bytosti. Se supone que ya había terminado todo. Zdá se, že tím všechno skončilo. Aquí donde los discípulos de propio Jesús dicen, oh no, se acabó todo. Las esperan. A jeho vlastní učedníci říkali, no tak to je konec. Všechno, všechny naše naděje zmizely. Las están en el piso. Yo quiero que haga usted un recorderis en su vida. Y piense si en algún momento en su vida usted ha dicho se acabó todo. Zkuste se ve svém životě vzpomenout na nějaký moment, kdy jste si připadali, že všechno jste ztratili, že všechno skončilo a už nemáte naději. Ya no vale la pena seguir, no vale la pena continuar. Už nemá žádný smysl pokračovat. Parece que la historia termina aquí. Zdá se, že tady končí celý příběh.
Pero amados, necesitamos seguir leyendo. Versículo 5. Ale přátelé, my pokračujeme, musíme ještě pokračovat ve čtení. 57 al 61 dice. Cuando cayó la noche, llegó un hombre rico de Arimatea, llamado como José, que también había sido discípulo de Jesús. Este fue a Pilato y pidió el cuerpo de Jesús. Entonces Pilato mandó que se le diera el cuerpo, y tomando José el cuerpo, lo envolvió. ¿En qué lo envolvió? En una sábana limpia, y lo puso en su sepulcro nuevo, que había labrado ¿en dónde? ¿Dónde estaba el sepulcro? En una roca, ¿cierto? En una peña, sigue diciendo. Když nastal večer, přišel bohatý člověk, budeme číst od 57. verše, přišel bohatý člověk z Arimatie jménem Josef, který se také sám stal Ježíšovým učedníkem. Ten přišel k Pilátovi a požádal o Ježíšovo tělo. Tehdy Pilát rozkázal, aby mu to tělo vydali. Josef tělo vzal, zavinul ho do čistého plátna, to je důležité, do čistého plátna, a položil je do nové hrobky, kterou vytesal kde? Vytesal ji ve skále. Ve skále. Pak u vchodu do hrobky přivalil velký kámen a odešel. Y después de hacer rodar una gran piedra a la entrada del sepulcro, se fue. Estaban allí ¿quiénes? María Magdalena y la otra María sentada delante. Así que habían dos testigos. María. Takže byli tam nějaké svědkyně a o tom čteme v tom 61. verši, poté co tam přivalili ten velký kámen. Byli tam Marie Magdalská a druhá Marie a seděli naproti hrobu. Ellas estaban observando cómo colocaban el cuerpo de su amado. A oni tam byli a pozorovali, jak jejich milovaného Ježíše do toho hrobu položili. Jesús. Pareciera que este es el final, ¿verdad? A zdálo se, že tohle je ten konec, že? ¿Cómo es que Jesús atravesó todo esto y como sabemos, nunca pecó? Jak je to možné, že Pán Ježíš musel projít tímto vším, přesto, jak všichni dobře víme, nikdy nezřešil? Nunca pecó. Nikdy nezřešil. Pero quiero que notes algo. Chci, abyste si všimli tohoto. Všimni jste si všeho, co se týká té hrobky. Co je to vlastně ta hrobka? Dobře, je to hrob. Jak se taková hrobka dělá? Musí se vytesat. Vytesat do skály, anebo to je už třeba vytesaná jeskyně. Bien adentro, bien profundo. Musí být hodně hluboká, hlubně vevnitř. A později se vezme velký kámen kulatý a dá se dovnitř tohoto hrobu. Jakoby země pohltila Ježíšovo tělo. No captan lo que estoy diciendo? Rozumíte, co tím chci říct? Se tragó a Jesús. Země vlastně pohltila Ježíšovo tělo. Okay. Vas a entender las palabras de Jesús. Rozumíte Ježíšovu slovu? Escucha. Como Jonás estuvo cuántos días? Jak to bylo s Jonášem? En el vientre de un gran pez. On také byl v břichu velké ryby. Así también. Tak stejně. El hijo del hombre estará también. I syn člověka bude tři dny. En el corazón de qué? V srdci čeho? V srdci země. Pregunto. El gran pez se tragó a Jonás? Ta velká ryba, ona nesla toho Ježíše, teda toho Jonáše. Je to tak? Sí. Ano. Sí se lo tragó. Ano, přenášela. Claro que se lo tragó. Y ahorita vamos a ver esto. Pregunto, ¿la tierra se tragó a Jesús? A snědla ho doslova, že? A co tak ta země? Pohltila Ježíše? Držela ho? Claro. Jistě.
Estaba en el corazón de la tierra. On byl v srdci země. Yo quiero que imagines algo cuando se tragó el pez a Jonás. Él mismo se daba por muerto. A víte, když pohltila ta ryba Jonáše, tak on sám si připadal, že to už je jeho konec, že to už je mrtvý. Jo, no. Él mismo se daba por muerto. Pues el pez, quedaría satisfecho. Jonáš si připadal, že je mrtvý, když ho ta ryba pohltila, ale ryba zase měla velkou radost, že teď má konečně něco, čím se dobře nají. Imagínate, carne fresca, carne de profeta. Nunca má čerstvé maso, tělo proroka. La tierra hizo lo mismo que el pez hizo con Jonás. A země udělala to stejné, co udělala ta ryba s Jonášovým tělem. Pohltila Kristovo tělo. Go a Jesús. Y todos pensarían que debería estar muerto como todos pensaban de Jonás. A tak si všichni mysleli, že musí zůstat mrtvý, tak jako se to stalo s Jonášem, když ho pohltila ryba. ¿Dónde estaba Jesús? En el corazón de la tierra. Kde Ježíš zůstával? Por experiencia, amados. Ve srdci země. Lo que significa estar rodeado en el corazón mismo de la tierra. Zkuste si představit, jaké to musí být, když jste pohlceni zemí. No creo que lo deba repetir, ¿verdad? Myslím, okay. Že nic takového se lehce nezopakuje. Lo que es estar rodeado por el mundo, por la tierra. Él sabe por experiencia lo que es estar rodeado. ¿Tú sabes lo que significa ser rodeado por el... Ježíš ví sám ze své zkušenosti, co to znamená být pohlcen zemí. Co to znamená být obklopen tou nicotou a místem, kde není život. La tierra representa el mundo. Že země totiž také reprezentuje i svět. Sabe por experiencia lo que significa estar rodeado por el mundo. ¿Usted lo sabe? Ale vy něco podobného také znáte. Vy víte, co to je být obklopen světem. ¿Tienen tentaciones de parte del mundo, sí o no? Máte i vy nějaké pokušení ze strany světa? Ano nebo ne? Dime la condición de una tumba, aparte de haber mucha tierra a su alrededor. Řekněte mi, jaké to je být v hrobě. Zkuste mi říct, kromě toho, že máte kolem sebe teda temnotu. Je más. Co ještě? Oscuridad. Je tam oscuridad. Chladno, temno. Jesús estaba en oscuridad allí, ¿ok? Ježíš tam je. ¿Tú sabes lo que es estar en oscuridad? V temnotě? A co my? Víme, co to je být v temnotě tohoto světa? Miren la condición de Jesús en la tumba y no me malinterpretes, sabemos que Jesús dormía en la tumba, él no sabía. A pojďme se podívat, jaký tam byl, jaké tam měli podmínky. Já vím, že během spánku člověk spí, nic nevnímá, přesto všechno byl obklopen chladem a temnotou tohoto světa. Pero está adentro, su cuerpo está adentro, está en oscuridad, rodeado de mucha tierra. Déjame hacer una pregunta. En un sentido espiritual, tú has experimentado ser rodeado por la tierra de este mundo y a su vez estar en oscuridad? Už jste se takhle někdy nacházeli obklopením, pokoušením tohoto světa a cítili jste se v temnotě? Sí o no? Ano nebo ne? Yo sí. Já ano. Pero está dentro, mis amados. Ahora Jesús está en la tierra. Déjame leer primera de Juan. Primera de Juan. A pojďme se teď podívat do první Janovi. 2. 1. Janova 2. Versículo 15. A tam verš 15. No améis al mundo, es decir, la tierra, kde je řečeno, nemilujte svět, neboli tuto zemi, ani věci, které jsou ve světě. Pokud někdo miluje svět, není v něm láska otcova. Y explica los deseos de la carne, los deseos de los ojos y la vanagloria de la vida proviene del Padre, sino de quién? Del mundo. Neboť všechno, co je ve světě, ať žádost těla, žádost očí a prázdná chlouba života, není z Otce, ale ze světa. A svět pomíjí i jeho žádost. Kdo však činí vůli Boží, ten zůstává na věky. Entonces Jesús sabe por experiencia lo que es ser rodeado por estas cosas.
Tak Ježíš z vlastní zkušenosti zná, co je to být obklopen chladem a temnotou tohoto světa. Porque fue semejante a usted y a mí. Protože byl podobný tobě i mně. De mundanalidad y vanagloria, todo el tiempo lo rodeaba. A světem, prázdnou chválou. Todo el tiempo lo querían exaltar, todo el tiempo Satanás lo tentaba. Él celou dobu ho chtěl Satan pokoušet a svést. Entiende que a la humanidad también se encuentra atrapada en oscuridad. Ahora Jesús está. A on tak mohl dobře pochopit, jaké to je, když lidstvo je v pasti temnoty. No solo en oscuridad, no solo rodeado por tierra, sino que está atado. Ale byl tam také i svázán. ¿Qué le pusieron a él? Co to dali na něj? Sábanas, lo envolvieron. Oni ho zamotali do prostěradel. ¿Saben cuál era el propósito de poner tela de lino al muerto? Víte, co se dává na mrtvé lidi? De hecho, cuando ocurren accidentes y usted pasa por la carretera y ve a alguien que está allí muerto, ¿qué lo... Když vidíte, že někdo je třeba mrtvý a na nějaké té silnici ho položí, tak ho přikryjí bílým prostěradlem. Na sábana blanca. De hecho, eso solamente se le pone a los muertos, no a los vivos. A takové prostěradlo se dává na mrtvé, ne na živé. Ese manto. Takový. Y Jesús va a poner ese oděv. Manto a los que mueran al yo. A on Ježíš vlastně dává takový oděv na sebe jako mrtvý. Si usted quiere asustar a alguien, póngase una sábana blanca. ¿Sabe por qué la gente no quiere venir a la iglesia? Porque ve gente así, como fantasmas. Gente viva. Když lidé přicházejí do církve, taky si říkají, tady jsou nějaký divní lidi, nějak divně oblečení. Vypadají pomalu jak v bílém prostěradle. A někdy nechtějí přijít. Entonces, mis amados, Jesús fue atado. ¿Ustedes se acuerdan de Lázaro? Cuando... Vzpomenete si taky na Lazara, že byl takto obvázán těmi prostěradly. ¿Cómo salió? Jak vyšel? Atado. Svázaný. Atado. Y Jesús fue atado igualmente. Cuando alguien muere, lo primero que se le pone es esa sábana. A Ježíš byl úplně stejně svázaný, protože tak se to dává na mrtvé tělo. Entonces, cuando muere, ¿cuál es la paga del pecado? Jaká je odměna smrti? ¿Cuántos de ustedes saben lo que es estar atado a una tumba? Kdo z vás jste už někdy byli takhle svázaný v hrobě? Bueno, literalmente seguramente no, ¿verdad? Samozřejmě, že doslovně jistě ne. Pero la Biblia dice que los deseos de la carne, que es la envidia, los celos, ustedes se lo saben. Ale Bible říká, že všechny ty touhy našeho těla, ať už je to žádost očí, žádost těla, a prázdná chlouba života, el orgullo, pícha, que eso nos ata. Že to všechno nás svazuje. Es como esas ropas o esas sábanas en las cuales estaba envuelto Jesús. A to je tak jako ty prostěradla, kterými byl svázán Ježíš. Se siente atado usted a la envidia? Se siente atado usted al enojo? A la ira? Už jste byli někdy svázáni hněvem, nenávistí, neodpuštěním? Vida? Atado a las cosas del mundo? A nebo věcmi ze světa? Quiero que miren esto, hermanos. Chci, abyste se podívali na toto. Rodeado de mucha tierra. Ježíš je obklopen velkou zemí atado. A je v temnotě a je svázán. Bible říká, že lidé více milovali temnotu než světlo. La Biblia dice que tener una mente carnal es muerte, pero tener mente espiritual es vida. Bible říká, že mít mysl světa znamená smrt, ale že mít mysl Boží, to je život. Es decir, que la mente carnal es enemistad contra quién? To znamená mít tu mysl tělesnou, to je smrt. A to je mysl proti komu? Contra Dios. Proti Bohu. Así que estas dos naturalezas son antagónicas, no se llevan. A takže tyto dvě přirozenosti, ty jsou protichůdné a ty se nesnesou. No pueden estar conviviendo juntas o Nemůžou v nás žít obě dvě naraz. Reina una o reina la otra. Nemůže jedna vládnout i druhá. Jesús está rodeado de tierra. En oscuridad y atado, pero además tiene una piedra, una enorme piedra. A tak pán Ježíš
je svázán všemi těmito okolnostmi a ještě navíc je před ním velikánský kámen. En la boca de su tumba. V ústech té alguna vez ha sentido hrobu. Un obstáculo en su camino? Už jste i vy někdy cítili takovou překážku na vaší cestě? Una piedra? Takový kámen? Y esta piedra, ¿para qué fue puesta? Kdo tam dal ten kámen? Proč ho tam dali? Rodeado de tierra. Aby ho tam udrželi v té hrobě, obklopeného těmi okolnostmi, tou temnotou a chladem a svázáním. Proč si myslíte, že Satan dává tyto kameny také i na vaši cestu? ¿Cuántos creen que Satanás está tratando también de mantenernos en una tumba? Kdo z vás si myslíte, že i nás Satan se snaží zachovat v takovémto hrobě? Yo creo eso. Já tomu věřím. Satanás quiere encerrarte en una tumba espiritual y que nunca jamás salgas de allí. Satan totiž chce tě zachovat tady v tomto hrobě, aby si víckrát nikdy z té temné, chladné díry nevyšel. Cuando vemos a Jesús en esa condición en la tumba, entendemos que esa es la condición que quiere Satanás para ti y para mí en mi vida. Když vidíme, jak Ježíš je uzavřen a svázán uprostřed té temnoty hrobu, tak chápeme, o co se jedná Satanu. Uzavřít nás, udržet nás v temnotě deprese a beznaděje v tom duchovním hrobě. Escuchen, por favor. Antes de que Jesús llegara a mi vida, estaba rodeado de tierra. A my můžeme říci, že také dříve než Ježíš přišel do našich životů, tak jsme byli obklopeni takovou temnotou světa. De muchas cosas materiales mundanas. Mnoha materiálními věcmi ze světa. En oscuridad y aparte estaba atado a esas mismas cosas. A tak jsme byli svázáni těmi stejnými věcmi. Quiero que entienda, amado, que nosotros nacemos en tumbas. Chtěl bych, aby jsme pochopili, milovaní, že všichni se rodíme tady v těchto temných hrobech. No sé si captan. Nevím, jestli tomu rozumíte, protože odplatou hříchu je smrt. Es mantenernos en una tumba de infelicidad. A přesně o to se jedná Satanovi. Zachovat nás, udržet nás v tom hrobu neštěstí. La tumba del resentimiento. V hrobě a hněvu. La tumba de la amargura. La tumba v hrobě zahořklosti. Tumba de los celos. Y esa piedra no solo la pusieron, sino que la mandaron a qué? A sellar. A nejenom, že ten kámen k úniku vám tam dají do cesty, ale ještě k tomu ho zapečetí. A sellar. Y ustedes saben que cuando se sellaba algo, no se podía alterar, quitar o cambiar. A víte, je dobře, že když se něco zapečetí, tak se to nesmí ani změnit, ani se to nesmí odstranit. Pues bien, Satanás no quiere que salgas de allí. A je to tak, Satan nechce, aby si z toho hrobu té světské přirozenosti vyšel. Mantener a toda costas ahí adentro. Za všechny, za každých okolností tě chce udržet vevnitř. Pero ahora vemos a Jesús encerrado, pero ahora quiero... Necesitamos ver esto asombroso. Mateo 28. Musíme vidět tady toto úžasné u Matouše 28. Mateo 28, versículo 1 dice. Matouš 28, 1. Pasado el sábado, un día como hoy, prošla sobota, del primer día de la semana, a brzy ráno, fueron María Magdalena, v neděli otra María, šla Marie Magdalská a druhá Marie a pojď se podívali na hrob. La misma dos Marías que habían estado viendo cuando colocaron el cuerpo de Jesús. Byly to ty dvě stejné Marie, které svědčily tomu, když tělo Kristovo dávali do hrobky. Ahora van tres días después. A teď po třech dnech jdou k hrobu. ¿Qué van a buscar ellas? Co tam hledali? Ellas no van a buscar a Jesús. Oni nehledali Ježíše. Porque asumen que él está donde. Protože očekávali, že on je v hrobě. Ellas solo quieren venir y ver el sepulcro donde Jesús fue puesto. Oni prostě jenom chtěli přijít a vidět tu hrobku, kam Ježíše položili. Donde había aparente derrota en la mente de todos sus seguidores, la tumba. A tam u hrobu byli
jakoby by měla být mysl všech jeho následovníků. Ese es el lugar donde aparentemente Jesús perdió. Tam to je místo, kde zjevně Ježíš všechno prohrál. Donde aparentemente Jesús estaba atado para siempre en oscuridad. Zjevně to vypadá, jako by Ježíš už tam zůstane na věky v temnotě a v chladu. Tak jak mnozí z nás, tak to žijeme své prázdné životy, chladné a temné. Así que ellas vienen a la tumba, pero noten el versículo 2 al 4. A tak oni přicházejí k tomu hrobu, ale všimněte si na verše 2 a verše 4. De pronto hubo un gran terremoto. A hle nastalo velké zemětřesení. Porque un ángel del Señor descendió del cielo y acercándose removió la piedra. Neboť anděl Pánu sestoupil z nebe, přistoupil, odvrátil kámen a posadil se na něm. Su aspecto era como un relámpago y su vestido blanco como la nieve. Jeho vzhled byl jako blesk a jeho roucho bílé jako sníh. De él, los guardas temblaron y se quedaron como muertos. Strachem z něho se strážníci roztřásli a zůstali jako mrtví. Oh, por cierto. Samozřejmě. ¿Cuál era el propósito de esos guardias? Protože jaký je záměr a úkol strážných? Asegurarse de qué? Mít jistotu, de que Jesús estuviera allí. Že ustráží Ježíše, aby zůstal v hrobě. Cada uno de nosotros tenemos un guardián? Víte, že každý z nás taky máme stráž? Pero no estoy hablando del bueno. Estoy hablando del malo. ¿Sabían ustedes eso? Ale nemáme jenom anděla strážného, toho dobrého, ale máme i ty zlé strážné anděly. Wow, mire, Satanás envía un guardia suyo para cada uno de nosotros, para... A tak vidíme, že Satan pro každého z nás posílá anděla, aby nás držel v té hrobě. Asegurarse de que usted nunca salga de la tumba en vida. Manténganlos ahí encerrados en su pasado. Snaží se zachovat ty boží děti v tom hrobě temnoty, aby nevyšli na světlo. Manténgalos viviendo en sus hábitos antiguos, en la amargura. Ať žijí v těch svých starých zlozvicích, v té jejich zahořklosti. Meta, ángel mío, dice Satanás, es que lo mantengas en la tumba. Y por eso me encanta cuando yo leo que un... A to je Satanův příkaz. Zachovat nás v temnotě pochyb a slabosti a našich hříchů. Ángel del cielo baja. Ale to, co se mi líbí, je, že z nebe přiletí anděl a nejenom ten kámen odrazí, ale dokonce si na ten kámen sedne. Más rápido que la velocidad de la luz. Quizás. Daleko rychleji, než je rychlost světla, a odvalí ten kámen a sedne si na něj. Dice que golpea la tierra. ¿Y qué pasa con los guardias? A je tam řečeno, že země se chvěla. A co se stalo s těmi strážníky? Caen como muertos. Padli jako mrtví. Ese ángel rodó la piedra. Milovaní. No solo la rodó, sino que se sentó encima de ella. Podría haberse sentado. Tento anděl nejenom, že obklopil tu zemi svou září, ale on také ten kámen odstranil a ještě si i na něj sedl. Cualquier lado. Pero decidió sentarse en la piedra. Rozhodl si sednout se právě na ten kámen. Mohl sedět kdekoliv jinde. Toto je svědectví Ježíšovo. Ale to je přesně to, co on chce docílit v našich životech. Nemusíme se bát těch démonů, které obklopují naše životy, kteří nás stále snaží do té hrobky znovu nacpat a pohřbít nás. Tienes que creer que Jesús enviará ese ángel. Ty potřebuješ uvěřit tomu, že Ježíš posílá tohoto anděla, aby tě osvobodil. Pero el ángel dijo a las mujeres: No temáis vosotras, porque yo sé que buscáis a Jesús, el que fue crucificado. Claro, ellas cuando se dan cuenta que no está, él les dice, yo sé que lo están buscando, no lo ven. Escuchen esto, por favor. A tak vlastně ten anděl říká těm ženám, on tu není, byl vzkříšen. Promluvil k ženám, vy se nebojte, vždyť vím, že hledáte Ježíše toho ukřižovaného.
Ale on byl vzkříšen, jak řekl. Pojďte a podívejte se na to místo, kde ležel. A rychle jděte a povězte to učedníkům, že byl vzkříšen z mrtvých. A hle, jde před vámi do Galileje, tam ho spatříte. To byl verš 6. No, que, léanlo, por favor. Vamos a parar un momentico ahí. Tady na chvilku se zastavíme. Co řekli ti andělé těm ženám? Nebojte se. Fue crucificado. Pero el ángel le dice hello. Stalo se něco velmi špatného. Ježíš byl ukřižován, ale anděl jim říká něco. Probuďte se. Vy nebuďte smutní. Vy se nebojte. No está aquí. On tu není. Pausa. Por favor, dejen que estas palabras se graben en su mente. A teď bych si moc přál, aby tato slova se vepsaly do vaší mysli. Él no está aquí. On tam už není. ¿Por qué? Proč? Resucitado. No, protože byl vzkříšen. La evidencia, le dice el ángel, es que ustedes vieron el sepulcro y cómo el cuerpo fue puesto. A ten důkaz toho je, vy jste to viděli. Vy jste viděli, jak to jeho tělo bylo dáno do té hrobky, jak tam byl zapečetěn, ale já mám pro vás nový důkaz. On už tady není. Pojďte se podívat do té hrobky. La evidencia es que ya no está aquí. Tady máte důkaz. On už tam není. Con esto Dios nos dice que nosotros podemos llevar a la gente a nuestro pasado y decir... Yo cada vez que voy a Colombia y voy con... A tak stejně i my můžeme jít za lidmi, s kterými jsme prožili nějakou bolestivou minulost a říct, ne, ne, Ježíš, už tam není, už nebudeme zavřený v té hrobce té temnoty. Já jsem jednou v Kolumbii potkal někoho, kdo mi říkal... Pero siempre que paso por un negocio en mi pueblo, se llama San Blas... A mi říkal, Camilo, já jsem tě viděl, že ty jsi tady hrával na ulicích. Y siempre que voy con alguien, yo le digo, aquí cantaba. Tam si zpíval. Y cuando voy a Bucaramanga, entrando a Bucaramanga en un negocio que se llamaba Babilonia, le digo, ahí cantaba. Y a tam frente... v té hospodě, a tam v tom sálu, v tom lokále, tam si taky zpíval, Camilo. En África también cantaba. Y cuando pasaba por la calle 33, aquí cantaba, aquí cantaba, aquí cantaba, aquí cantaba. A v těch všech na ulici 33, tam si byl po téměř v každém lokále, tam si všude zpíval, Camilo. Este testimonio de Jesús me dice a mí que yo puedo llevar la gente a mi pasado y decir, mira, yo era así. Y esta... A já mohu taky říci, ano, v minulosti jsem byl v té díře, v tom temném hrobě, v té beznaději. La evidencia, pero ahora en Cristo, nueva criatura soy. A to byl jasný důkaz, že jsem tam byl, ale dnes nejsem v Ježíši Kristu. A dnes jsem nové stvoření. Cuando voy, amados, eso significa tener el testimonio de Jesús. Significa. Toto je právě to mít svědectví Ježíšovo. Que una vez estuve muerto, muerto en pecados y delitos, dice Pablo. Že jednou jsem byl jsem mrtvý v hříších a v přestupcích. Que una vez estuve rodeado de mucha tierra, de muchas cosas malas. A já jsem byl jeden čas obklopen celou zemí a světem a všemi těmi špatnými věcmi. Estuve en oscuridad atado, pero que por la gracia. Byl jsem v temnotě, svazovali mě všechny mé hříchy, ale milostí Kristovou. Ahora soy vivo. Jsem teď živý. ¿Verdad, Freeman? Opravdu? No te creo. Camilo. Venga, déjame mostrarte dónde me la solía pasar. Já ti věřím, ale ukaž mi to, jak se to mohlo stát. Cuando voy para mi iglesia central en mi pueblo, tengo que pasar por la casa donde me la pasaba tomando. A tak stejně, to mám i v mé církvi, kde uctívám Pána Boha, vždycky musím jít kolem těch lokálů, kde jsem sloužil ďáblu. Donde cuando inicié, los muchachos me decían, hey, pastor, Dios te bendiga. Y a mí me daba pena y escondía la Biblia. A někdy se na mě lidi tak dívají a já se někdy stydím, říkám si, musím tu Bibli schovat. Pero cuando entendí el testimonio de Jesús, ahora ellos son los que huyen de mí. Ale teď už, když jsem pochopil svědectví Ježíšovo, tak naopak, už se nestydím, ale naopak je zvu, ať jdou se mnou. Yo voy y les hablo y ya me ven y son como cucarachas cuando enciende la luz.
Ale kdykoliv jim ukážu na to světlo, tak oni jsou jako šváby, když na ně zazáříte světlem, hned utečou. Se van. Y yo le digo, venga, venga, déjeme mostrarte dónde me la solía pasar. Y cuando la gente dice esto, wow, sí, el lugar. Ale někteří lidé řeknou, tak mi ukáž, kde bych měl jít. Está vacío. A já jim řeknu, pojďte sem, tady je prázdné místo. Está ahí. Escúcheme. Poslouchejte. La mayor evidencia de la resurrección, ¿saben cuál es? Víte, co je tím největším důkazem vzkříšení? Es la tumba vacía. To je ten prázdný hrob. Esa es María. No hay más. La tumba. Tam už nikdo není, tam už nikdo nespívá, v tom lokále už nejsou. Vacía. Není. Tú dices, ¿sabes? Moje přítomnost. Yo antes odiaba. Uf, era rencoroso. Pero ahora soy cristiano, ¿y sabes qué? A tak to je. Dříve jsem to miloval, dříve jsem tím žil. Dnes to nenávidím, je to pro mě prázdné. Te sigo odiando, ¿sí? No, no decimos eso. Bueno, hay algunos que sí, cierto. Pero en esta iglesia no pasa, eso es en otras iglesias, acá no sucede eso. Někdy nenávidíme, nebo my jsme už neměli nenávidět, že, ty druhé. To se děje určitě jenom v jiných zborech, ne tady. Hermanos, ¿por qué la gente no cree? Porque todavía estamos en la tumba. Proč nám lidé nechtějí uvěřit? Protože pořád ještě jsme svázáni tím hříchem v té temnotě našeho hrobu. Amados, si el cuerpo de Cristo estuviera en la tumba, ¿dónde estaría el cristianismo hoy? Pokud by jsme už nebyli svázáni tím hrobem a těmi okolnostmi a těmi hříchy a starými návyky, kde by vůbec dneska bylo křesťanství? Řekněte mi. La gente no cree porque ve que todavía usted y yo estamos donde? En la tumba. Lidé nevěří, protože pořád ještě jsme v těch starých zlozvicích, v těch starých hříších. Por eso no hay evidencia. ¿Qué razón tienen para creer? Proto nemají nějaký důkaz. Je tady nějaký důvod, proč bychom měli i my věřit? ¿Qué razón tienen? Jaký Ninguna. Máte důkaz? Nosotros estamos aún en la tumba. Amados, y esto es Když ještě pořád zůstáváme v tom starém životě obklopeném světem. Sombroso. La realidad de ser resucitado y salir con vida de la tumba. Víte, ta realita toho, že jsme byli vzkříšeni a plně jsme vyšli z toho hrobu naší minulosti. La mayor evidencia de la resurrección es que la tumba esté vacía. Tím nejdůležitějším důkazem právě pro obrácení lidí je to, že uvidí, že ten hrob, ve kterém jsme dříve byli, je prázdný. To, que eso se grave en su mente. Él no está aquí. To je to, co bych si přál, aby bylo zapsáno do vaší mysli, vytesáno. On tam už není. ¿Cómo hago para impresionar su mente? Jak bych dokázal toto vtisknout do vašich myslí? ¿Has comido algo bueno alguna vez? ¿Algo que usted... Už jste někdy jedli něco, co vám hrozně moc chutnalo? Ah, qué rico esto. Ah, sí? Jak to je chutné. Que no sea barbacoa, por favor. Už jste to jedli, jo? Bueno, můžete si na to vzpomenout. Al cabo de un tiempo, una hora de eso tan bueno que usted comió, el estómago empieza a crujir. A teď si zkuste představit, že jste snědli něco skvělého, chutného, dobrého. A teď najednou, asi tak po hodině, potom jídla, se vám začíná navalovat. Jo, špatně, žaludek. ¿Qué ha pasado? Y como que empieza a hacer sonidos raros. Začnete se cítit špatně, žaludek dělá zvláštní zvuky a vy se cítíte jak co? Esto no es nada bueno. No, není to nic moc dobrého. Y una hora más tarde, guas. O hodinu později, najednou, guas. Máte už, se vám zvedá žaludek. A najednou to jde ven. Všechno to vyvracíte. Teď si to představte jako film. A představte si toho Jonáše v té rybě, jak je v tom břiše a ta ryba ho nemůže strávit. El pez dice, wow, carne de profeta. A ryba si řekne, super, mám tady čerstvý maso, tělo proroka. Rico. To je chutný. Le diré a los demás peces que vengan a comer profeta, esto es demasiado rico. Humano. Pero llega el segundo día. Ale druhý den a ver sonidos extraños en la začne ta ryba mít divné zvuky v břiše.
Co se děje? Zdá se, že jsem snědl něco, po čem mi není dobře. Přijde třetí den a najednou ta ryba ho vyzvrací. A co se stane? A když jste uvnitř žaludku velké ryby? Llega el punto en que el estómago no aguanta más, no está de acuerdo el estómago con esa comida y... Prostě už ten žaludek ho tam nedokázal déle vydržet a vyzvracela ho ven. Vomita. ¿Sabes? Cuando la muerte se tragó a Jesús, dijo, wow, esto es buenísimo. A tak to bylo také na začátku, když Ježíš umírá, tak to vypadalo, že tak a je to konec. Es la comida más sabrosa que he comido. Jakoby ta země řekla, tak to je pokrm, který já si dám. Comido muchos, pero esta carne sin pecado, wow. Už jsem pozřela tolik mrtvých lidí, ale tohle tělo, to je kvalita, to je tělo bez hříchu. Creo que es la mejor. To bude to nejlepší. Pero pasó algo. Ale stane se něco? No sé, me cayó algo mal. Jakoby ta země a ta smrt říkala, nějak mi tohle už více nechutná, nějak, jakobych mi to nepadlo. Está en desacuerdo con la muerte allí. Pero escúcheme, la muerte no puede comer la vida de Jesús. Problém je v tom, že smrt nemohla pozřít ten život Ježíšův, ani to jeho bezhříšné tělo. Él era la luz, la oscuridad no puede. On je přece světlem a temnota ho nemůže pohltit. Llega el tercer día y la tierra se da cuenta que no puede aguantar más y discúlpeme. A tak přichází třetí den a země už jasné, daleko více jasné, že už ho nemůže více udržet. La expresión. Pero quiero impresionar su mente con esta idea. ¿Saben a lo que quiero llegar? La tierra tuvo que vomitar a Jesús. Země také musela vyzvrátit tělo Ježíše, protože ho nemohla udržet. La muerte no pudo retener más a Jesús, no lo aguantó, no lo soportó. Smrt nebyla schopná vydržet a udržet Ježíšovo tělo. Portó. Amado, escúchame. Cuando Jesús está en ti, když Ježíš je v tobě, cuando Cristo está en ti, la tumba no puede retenerlo a usted. Ten hrob a naší temnoty a naší deprese a našich starých zlozvyků nemůže ho udržet. No puede, Ismael. Nebo nemůže udržet. Lo tiene que vomitar. No lo aguanta. A pesar de hacer tanta maldad, pero si permites que Jesús more en ti, la luz y la oscuridad no puede. Pokud chceme být stále v tom hrobě, tak ten náš život a neudrží Ježíše, vyzvrátí ho ven, ale pokud chceme my zemřít, tak tehdy Kristus může žít v nás. No puede. La tu tumba debe vomitarte. ¿Me comprendes? Pak se stane to, že ten náš hrob vyvrátí koho? Naše já. Zvrátíme všechno to, co je hříšné, co se týká našeho ega. Jan 15 a verš 18. Podívejte se, co říká učedník lásky. Jan 15, 18. Si el mundo os odia, dice Jesús, sabed que a mí me ha odiado antes que a vosotros. Jestliže vás svět nenávidí, vězte, že mě nenáviděl dříve než vás. Wow. ¿Cómo sabemos que el mundo odiaba a Jesús? Jak to víme, že svět nenáviděl Ježíše? ¿Saben? Todo el tiempo estaban en desacuerdo Jesús y el mundo. A celou dobu vidíme, že Ježíš je ve světě. Todo el tiempo estaban en desacuerdo. Ale byl proti světu, byl jiný než svět. A proto ho také svět a hrob nemohl udržet, musel ho vyzvrátit. La llevaban juntos. Versículo 19. Verš 19. Si fuerais del mundo, esto es para usted y para mí, si fuerais del mundo, el mundo amaría lo suyo, pero porque no sois del mundo, antes yo os elegí del mundo, por eso el mundo, ¿qué?
Kdybyste byli ze světa, svět by miloval to, co je jeho. Že však nejste ze světa, ale já jsem si vás ze světa vybral, proto vás svět, co? Nenávidí. Si eres del mundo, escúchame, no hay problema. El mundo te va a tragar y le vas a dar buena digestión. Jo, když budete ze světa, tak vás svět krásně poholtí a budete mít dobré trávení. Eres buena digestión para el mundo si tú le agradas al mundo. Si eres, no le vas a caer mal. To mu nepadne špatně, když budete mít myšlení světa. Eres buena comida, budeš pro něho dobrým jídlem. Pero como no son, dice Jesús, ale pokud nejsme ze světa, odia, tak nás budou nenávidět. Už nebudete pro ně dobrým jídlem. Por favor, amado, deja que sea Dios, deja que sea el cielo, deja que sean los ángeles los que digan, oye, ¿a quién buscas? Dovolme, aby jak nebe, tak Ježíš, tak i anděle se mohli zeptat i nás, a koho hledáš? Buscas al viejo Freyman? Voláš, al viejo hombre, ¿a quién buscas? Hledáš toho starého Kamila, nebo tu starou Jarušku, Aničku, Rádu? Sí, a él busco, Ven, mira la tumba. Ano, já toho hledám. Aha, dobře, dobře. Tak pojď, pojď se podívat do jeho hrobu. Je tam? Není. Ten hrob zůstal mrtvý. On byl vzkříšen. On už je teď novým stvořením. On byl otrokem hříchu, ale teď. Teď byl osvobozen. Už není otrokem hříchu. Los que tienen el testimonio de Jesús son tan odiados por Satanás. A právě proto ty, kteří mají to stejné svědectví Ježíšovo, že byl vzkříšen, že svět už ho nemohl udržet, tak právě proto jsou tak nenáviděni Satanem. Porque son evidencia del poder de Dios para transformar vidas. Protože jsou důkazem Boží moci, která proměnila jejich život. No hay otra razón. Není jiný důvod. Proto ten drak pronásleduje ten ostatek. Protože oni jsou tím důkazem, že dříve patřili Satanu, ale nyní se stali služebníky Ježíše. Římanům 6:4. Mire lo que dice Romanos. Podívejte se, co je tam řečeno. Dice Romanos capítulo 6 versículo 4. Porque somos sepultados juntamente con él para muerte por el bautismo. Skrze křest jsme byli spolu s ním pohřbeni ve smrt, abychom i my, tak jak byl Kristus skrze slávu Otce vzkříšen z mrtvých, vstoupili na cestu nového života. A fin de que como Cristo resucitó de los muertos por la gloria del Padre, así también nosotros andemos en vida nueva. Amados, escúchenme. ¿Cuántos de ustedes saben qué es el testimonio de Jesús? A takže teď, milovaní, už víte, co to je, to svědectví Ježíšovo? ¿Qué responde un adventista cuando se le pregunta qué es el testimonio de Jesús? Vamos. Co by měl adventista odpovědět, když se ho zeptají, jaké je svědectví Ježíšovo? ¿Qué es? Co je to? Pojďte. ¿Qué dice hermano Gerardo? Co řekne sestra Zdeníčka? O Apokalipsis 19:10. A většinou odpovíme, no to je zjevení 19:10, že svědectví Ježíšovo je duch proroctví. Testimonio de Jesucristo es el qué? El espíritu de la profecía. ¿Cuál es el espíritu de la profecía? Ale co je duch proroctví? Vamos, eso es doctrina de la fe de Jesús. Naše učení přece. ¿Cuál es el testimonio de Jesucristo? El espíritu de profecía. ¿Qué es el espíritu de profecía? Co to je ten duch proroctví? Los escritos de la sierva del Señor. Ahora, ¿quién le dio eso a ella? A to je napsáno, že jsou to ty svitky, nebo to, co napsala Ellen Whiteová, ale kdo jí dal to poselství? Pero quién de la deidad? El Espíritu Santo. ¿Cómo sabe? Kdo z božské trojice jí to dal? Duch svatý, že? Dává dar proroctví. Es el Espíritu Santo. A kdo je dal Duchu svatému? No,
¿Cómo sabemos que el Espíritu Santo es el que da el don de profecía? ¿Saben por qué? Jak víme, že je to Duch Svatý, který dává dar proroctví? Jesús dijo, Ježíš řekl, que cuando él enviara el Espíritu Santo, že když on pošle Ducha Svatého, guiaría qué? A toda la verdad y nos haría saber lo que qué? ¿Se acuerdan del versículo o no? Takže on nás uvede do veškeré pravdy. Y les hará saber todo lo que ha. Ale také nám připomene všechno to, co Ježíš řekl. Lo saben. Todo lo que ha de suceder o acontecer, pregunto. Ale také i to, co se má ještě stát. ¿Cuál es el medio que Dios usa para hacernos saber lo que ha de suceder? Jaké prostředky používá Pán pro to, aby nám řekl, co se má stát? Las profecías. Proroctví. Eso es la profecía. Entonces, escúchenme. Tener el testimonio de Jesús significa. A tak proto mít svědectví Ježíšovo, to znamená. Tener el Espíritu Santo de Dios en nosotros. Mít Ducha Svatého Božího v nás. Y escuchen atentamente. Vuelvan conmigo a Romanos capítulo 8. Vraťte se spolu do Římanům kapitoly 8. Vea esto, Romanos 8. A tam něco uvidíme. 11. Římanům 8, dice, y si el espíritu 11. De aquel que levantó de los muertos a Jesús está en vosotros, el que levantó de los muertos a Cristo Jesús vivificará también vuestros cuerpos mortales. ¿Por qué? ¿Que está dónde? No el Jeli však Kristus ve vás, je sice tělo mrtvé kvůli hříchu, ale duch je živý kvůli spravedlnosti. Jestliže ve vás přebývá duch toho, který vzkřísil Ježíše z mrtvých, pak ten, který vzkřísil Ježíše Krista z mrtvých, oživí i vaše smrtelná těla, které skrze svého ducha, který ve vás přebývá. Tedy skrze svého ducha, který ve vás přebývá. Porque una cosa es muy diferente que esté con nosotros, yo creo eso, amén. Él está con nosotros. Něco jiného je, že on je s námi. Pero no sé si está en todos nosotros. Eso ale tady se píše, že on má být v nás. No lo puedo decir. To je něco ještě hlubšího. Amado, si el Espíritu de Cristo está en ti, dice Pablo. Pavel říká, že pokud Duch Svatý je v tobě, tú no puedes permanecer en la tumba. Tak ty nemůžeš zůstat v hrobě. Si el Espíritu de Dios está en ti, te hará libre de las obras de la carne. Pokud Duch Svatý přebývá v tobě, tak tě osvobodí z činů skutků těla. Habrá evidencia en tu vida de que no eres la misma persona y que la tumba está. Ve tvém životě budou důkazy, že už nejsi ten stejný člověk a že tvůj hrob je vacía. Prázdný. La pregunta es. A tak se ptám, proč se Ježíš rozhodl jít do toho hrobu? Už jste pochopili proč? Protože tam jsme ty a já. A teď nás chce z tam vytrhnout, vytáhnout. On se sám tolik pokořil a tak ponížil a tolik trpěl, protože tam jsme my, ty i já. A on se takto ponížil, aby nás z té temnoty našeho hrobu vytáhl. Ale on byl bez hříchu. A proto nás mohl vysvobodit z našich hříchů. To je něco úžasného. Jeho smrt nás vykoupila z temnoty. Tratados sin esperanza, como si nada pudiera cambiar con nosotros. Yo no sé, la gente a veces dice, oh, yo estoy sellado. Nikdo jiný nám totiž nemohl pomoci. Někdy lidé říkají, no ne, já už jsem v tom zabetonovaný, já už se nezměním. Esa piedra. Podívej se na ten kámen, který mám v cestě. Nunca digas eso. Nikdy. Nunca, por favor, permita que alguien se lo diga. Prosím, nedovolte, aby někdo něco takového řekl. Já už se nezměním. Nunca permita que alguien le diga que usted no puede cambiar o que no a nikdy nedovolte, aby vám někdo řekl, ty už se nemůžeš změnit.
¿Sabe? Porque Satanás siempre vendrá y te dirá por medio de alguien que no ha cambiado, eres el mismo. Protože Satan tě vždycky bude chtít se snažit dotáhnout zpátky do té tvojí staré hrobky skrze někoho, kdo tě bude zmalomyslit a bude ti říkat, ty už se nezměníš. Satanás quiere que creamos que no hay escapatoria de la tumba. Satan chce, aby jsme věřili, že z hrobu už se nedá vyjít. Není úniku. Por eso el testimonio de Jesús es tan importante. A právě proto je tak důležité to svědectví Ježíšovo. Efeským 2 říká, Efeským 2, 1. Él os dio vida a vosotros cuando estabais muertos en vuestros delitos y pecados. ¿Se dan cuenta? Fue hasta la tumba. En los cuales anduvisteis en otro tiempo, siguiendo la corriente de este mundo, conforme al príncipe de las potestades del aire, el espíritu que ahora opera en los hijos de desobediencia. Entre ellos vivíamos. O sea, ya tenemos un testimonio. Také vás vzkřísil, když jste byli mrtví pro svá provinění a pro své hříchy, v nichž jste kdysi žili, podle věku tohoto světa, podle vládce mocností, vzduchu, podle ducha nyní působícího v synech neposlušnosti. Mezi nimi jsme kdysi, i my žili v žádostech svého těla. Dělali jsme to, co se líbilo tělo a mysli, a tak jsme byli svou přirozeností dětí hněvu, tak jako ostatní. Vivíamos también todos nosotros en otro tiempo, andando en los deseos de nuestra carne, haciendo la voluntad de la carne y de los pensamientos, y éramos por naturaleza hijos de qué? De ira, lo mismo que los demás. Pero Dios, que es rico en misericordia por su gran amor con que nos amó, aun estando nosotros muertos, es decir, sepultados allá en pecados, nos dio vida juntamente con Cristo. Por gracia sois salvos. Juntamente con Él nos resucitó y asimismo nos hizo sentar en los lugares celestiales con Cristo. Ale Bůh, bohatý v milosrdenství pro svou velkou lásku, kterou nás miloval, i když jsme byli mrtví pro svá provinění, obživil nás spolu s Kristem. Milostí jste zachráněni a spolu s ním nás probudil k životu a spolu posadil na nebeských místech v Kristu Ježíši. Jesús. Amados, Jesús ha venido a nuestra prisión. Milovaní, Ježíš přišel do našeho vězení, aby nás osvobodil. Esto es lo que significa tener el testimonio de Jesús. To znamená mít Ježíšovo svědectví. Quiero cerrar con un pensamiento más. Juan capítulo 20. Chtěl bych ještě dokončit jednou myšlenkou. Jan 20. kapitola. Juan capítulo 20, versículo 3. Jan 20 a tam verš 3. Salieron Pedro y el otro discípulo y fueron al sepulcro. Tienes que ver esto sobre el lino. Tienes que... Petr a ten druhý učedník, který vyšli a zamířili k hrobu. Corrían los dos juntos, pero el otro discípulo corrió más a prisa que Pedro y llegó primero al sepulcro. Me encanta cómo escribe Juan. Běželi oba spolu, ale ten druhý učedník běžel napřed, rychleji než Petr, a přišel ke hrobu první. Mně se líbí, jak to píše Jan. Porque él es el que escribe la carta y él es el que va con Pedro y él dice, pero el otro discípulo corría más. Él no dijo yo era. A on ví, že to byl on a Petr, ale neříká to já jsem běžel rychleji. Leta y por eso le gané. No, él dice el otro. On řekne, no, to ten druhý, ten běžel rychleji. Tanto ese detalle. Pero vea lo que sigue diciendo Juancito. Corrían los dos juntos, pero el otro discípulo corrió más a prisa que Pedro y llegó primero al sepulcro. Verso 5. Y asomándose, vio, ¿qué vio? Los lienzos puestos allí, pero no entró. Luego llegó Simón Pedro. Naklonil se dovnitř a uviděl tam ležet plátna, ale dovnitř nevstoupil. Potom přišel také Šimon Petr. Tras él, y ese era más aventado, él sí entró en el sepulcro y vio los lienzos puestos allí. Vešel do hrobu a uviděl tam ležet lněná plátna. Que había estado sobre la cabeza de Jesús, no puesto con los lienzos, sino enrollado en un lugar aparte. Avšak šátek, který byl na Ježíšově hlavě,
neležel se lněnými plátny, nýbrž byl svinut zvlášť na jednom místě. Algunos de ustedes, yo no sé, cuando yo estudiaba esto, yo dije, ¿por qué estaba aparte? ¿Saben? Já když jsem to studoval, tak jsem si říkal, proč to nesložil na stejné místo, proč to dal bokem? No sé si se han preguntado por qué estaba perfectamente doblada esta servilleta o este sudario o esta ropa. My většinou poukazujeme na to, jak krásně byly složeny ty všechny plátna. Bueno, nos enseña que hay que tender la cama, está bien, pero no es eso. Ono nás to učí, jak si máme správně uslat postel, aby byla krásně všechno vyrovnána, ale to není všechno. Esta ropa doblada representa, escuchen esto. To, co reprezentuje to složené plátno, estaba envuelto en su cabeza. A to se týká toho plátna, které bylo položeno na hlavě toho mrtvého. Parecía una capucha, un sudario. Vypadá to jako nějaký ručník, něco, čím se zakrývá prostě jako čepice. Esa ropa le pertenecía a Satanás. Escúchenme por qué. Víte proč? Víte komu patřil tento část oděvu? To patřilo ďáblovi. Es el autor de la muerte, no Dios. Protože on je autorem smrti, ne Bůh. Dios pone ropa de lino fino que representa su justicia. Pán Bůh ten nám dává oděv z bílého plátna, který znamená jeho spravedlnost. Pero él pone sudarios. Ale víte, kdo dává ty ručníky na hlavu? Déjame explicarte. Cuando era niño, víte, když jsem byl chlapec, tak jsem hodně bojoval. Una expresión que se usaba en la escuela, no sé aquí en México, pero en mi país. Nevím, ve škole jsme měli takový výraz na to. Uf. Cuando terminaban de pelear y el que ganaba decía lo doblé. Dobojoval a zvítězil jsem, tak jsem vždycky říkal, nebo jsme říkali, teď jsem mu to nandal. Lo planché, lo partí al medio. Sobrado. Le gané, lo doblé. Tak jsem mu to vrátil. ¿Qué usamos allí? No sé si acá se usa. Nevím, jestli to i vy tak používáte. Así que cuando Jesús resucita, a Ježíš, když je vzkříšen, tak on ten ručník z hlavy nedává na stejné místo jako ty čistá plátna. On je dává bokem. A tak tím jakoby říká, dříve než odsud odejdu, chci něco ukázat. Chci složit něco, co představuje satanovu moc. Déjame que el sudario, esto que uso en la cabeza, de hecho, la Biblia dice, yo no sé si notaron algo muy significativo, y es que ese sudario no estaba con las demás prendas. A tak vidíme, že Bible zmiňuje tento velice důležitý detail, že právě pokrývka jeho hlavy, která symbolizovala smrt, kterou Satan si myslel, že porazí Ježíše, tak ta byla složena. A byla složena bokem jako porážka Satana. Stava aparte. ¿Qué cubre el sudario? La cabeza. Lo demás cubría el cuerpo. Así que Cristo toma esta ropa grave que le pertenece a Satanás, que era el cuerpo, pero lo separa de la cabeza. No sé si usted... Takže vidíme, že skutečně to Pán Ježíš záměrně takto oddělil. ¿Recuerdan la historia del mayordomo, el jefe de los coperos y el panadero? La historia de José. Možná nám to pomůže pochopit více ten příběh Josefa, když tam měl toho číšníka a toho pekaře. No vamos a ir al pasaje bíblico. Nemusíme to číst ten příběh. ¿Recuerdan que el panadero soñó que al final de tres días algo iba a suceder? Víte dobře, že tomu pekaři se zdál sen, že se něco stane po třech dnech. Y en el sueño, el mayordomo al final de tres días también sucedería algo, ¿se acuerdan? A dobře víte, že ten číšník, ten také měl, se mu zdálo něco, co se stane po třech dnech. En el del jefe de los coperos, al final de los tres días sería restituido a su cargo. A víte dobře, že ten vedoucí číšníků po třech dnech znovu ho navrátil do svého úřadu. ¿Se acuerdan?
Vzpomínáte si? I José le dijo, acuérdate de mí, no? Cuando salgas. Y no se acordó. Imagínate. Ale nebylo tomu tak s tím pekařem, ten po třech dnech? Co se stalo? Jeho hlava byla oddělena od jeho těla. Tak stejně jako ten ručník na hlavě. Pomenete si na to proroctví, které je ve zjevení, teda v Genesis 3.15? Že Ježíš rozdrtí hlavu satanovu, hlavu toho hada, ale had rozdrtí Kristu pouze patu? El talón de Cristo. Amado, escúcheme. Al final de tres días, Jesús puso la muerte a un lado. Na konci tří dnů Ježíš dává hrob a smrt úplně bokem. Al final de tres días, Jesús separó la cabeza del cuerpo y dijo, mira Satanás. Po třech dnech Ježíš odděluje hlavu od těla a říká, tak se podívej, Satane. Acá dobro la ropa. Teďka tu tvou přiklívku smrti na mé hlavě složím. Quiero que recuerdes para siempre. Chci, aby sis navždy zapamatoval. Testimonio. Mé svědectví. Nunca lo olvides. Y no solo eso, ahora levantar. Nikdy to nezapomeň. A nejenom to, teď vstávám. Un pueblo que tendrá mi testimonio. A teď pozvedám lidi, kteří budou mít takové stejné mé svědectví. Eso es poderoso. To je něco mocného. Eso es poderoso. Ellos también doblarán el sudario. Oni také složí ten ručník. Mi poder. Mou mocí. Porque todo lo puedo en Cristo. Que me fortalece. Protože oni říkají, já mohu všechno v Kristu, který mě posiluje. Hacen eso, hermanos. Jesús te dará su testimonio. Ano, toto je to, co ti chce Ježíš dát, své svědectví. Yo no puedo darte mi testimonio. Já ti nemohu dát moje svědectví. Mi testimonio en realidad no es nada. To je nic. Su testimonio en realidad no es mucho. Ale tvé svědectví, to je to všechno. Ježíš nám jediný může dát své svědectví. A to je o tom, že když odejdeme dnes z tohoto místa, si budeme pamatovat, že Ježíš přišel do hrobu, aby on nás osvobodil z těch pout, které nás svazují. Z těch věcí, které jsou pomíjivé. De lo que parece que no hay salida, Jesús dice, hey, escucha. Tam, kde se zdá, že už není žádná naděje a už se nedá z toho nijak dostat, Ježíš říká, poslouchej. Puedo sacarte de la oscuridad. Já tě můžu vytáhnout z tvé temnoty. Escúchame. Puedo quitarte esa ropa que te ata. Můžu z tebe sundat to, co tě svazuje. A můžu udělat to, že tě svět takhle vyvrhne, tak jako vyvrhl i mě, i Jonáše. Já chci tak proměnit tvůj život, že po tobě zůstane úžasný důkaz. A tím je prázdný hrob. Mi atraktivo es este. To, co mě přitahuje. Porque la triste realidad es que muchos seguimos en la tumba. Je to, protože v realitě mnozí z nás zůstáváme v našich hrobech. Ya no me importa mi testimonio. Ahora solo me importa el testimonio de Jesús. Pro mě už najednou není důležité moje svědectví, můj příběh, ale daleko, daleko důležitější je pro mě Ježíšovo svědectví. No lo sabía, pero ahora me importa. Lo interesante de esto. Dříve jsem si to tak neuvědomoval. Dnes je to pro mě každodenní pokrm. Es que no necesitas ser un ex cantante para tener un testimonio que contar. Ty totiž nepotřebuješ být bývalý populární zpěvák, aby si měl nějaké svědectví, které vyprávět. O un expendedor de drogas para tener. A nemusíš být ani prodavač drog, aby si měl o čem vyprávět. Saben que a veces los chicos que nacen en la iglesia. Často ty děti, které se narodí v církvi, si říkají. Vengo porque mis papás me traen, pero no tengo algo que contar. Já tady chodím, protože mě tady přivedl můj táta, ale já nemám, co bych řekl o Kristu.
empezar a probar para tener... A tak já musím teďka jít do světa, abych si ten hřích vyzkoušel, abych pak mohl říct, jak mě z toho Bůh dostal. Tengo que decir falso. Ale to je špatně. No hay peor mentira que esa, muchachos. Není horší lež než toto. Usted lo que necesita es el testimonio de Jesús. Vy totiž nepotřebujete svoje svědectví. Vy potřebujete především svědectví Ježíšovo. No necesitas más. Nepotřebujete více. Potřebujete nést Ježíšovo svědectví. Je tu někdo, kdo chce říct, pane Ježíši, já potřebuji tvé svědectví. Já potřebuji to, abys mě osvobodil z toho, s kým jsem, tou bytostí netrpělivou, hněvivou, závistivou. Chci být tak milující a tak pokorný, jako je Ježíš. Je tu někdo takový? Já chci ve svém životě svědectví Ježíšovo. Pokud je to i vaše touha, tak vás chci nyní pozvat, abychom se modlili. A potom budeme zpívat společnou píseň.